Já vás vítám na druhém díle cyklu hudebních miniatur. Mé jméno je Jana Matějů a budu vaší průvodkyní v hudebních vodách tohoto večera. Ten i tentokrát tvořili 3 části. Ty písňové cykly se jmenují Biblické písně, které složil Antonín Dvořák, Láska a život ženy, které složil Robert Schumann, a Vybrané romance, které složil Petr Iljič Čajkovský. Tito 3 skladatelé, prosím pěkně, jsou představiteli hudebního období, který nazýváme romantismus. Ano, romantismus byl v podstatě, aby se to dobře pamatovalo, tak se nezmýlíme, když řekneme, že romantismus trval celé 19. století. Bel canto, neboli krásný zpěv, prosím pěkně, je starodávná škola pěvecká, která vznikla v Itálii a je to vlastně nejvyšší stupeň pěveckého vzdělání. My uslyšíme takzvanou deklamační práci. Krásný hlas Jany Matějů spolu s vyprávěním přinesl do expozice Franta příjemnou podzimní náladu. Cyklus hudebních miniatur pokračuje už 8. prosince. Určitě si ho nenechte ujít.